Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady opět Music Chairs a dlouho jsme to nehráli, jinak mám tady furt ty kachničky krásný. Maki sednout. Jo, sorry. Akorát začala hra a dobrý, já jsem si teďka říkala, jestli mi tam hraje vůbec nějaká hra. Jo, hraje. Díky bohu za to. A jsme jenom 4, jo. Už teďka je to strašně divná hra. Dobrý. Dneska výjimečně točíme brzo ráno, nebo brzo. Dopoledne, protože za prvý dneska krásně už prší a není takový vedro, takže je to fakt boží a ta písnička je fakt hrozná. No, Nightcore, no. To je fakt hrozná, já jsem si to teda stlumila, protože to bylo fakt takový, no, jak kdybyste tahali prase za uši třeba, jo, nebo jiný zvíře za uši, nebo za ocásek, nebo nevím, prostě chápeme se, takže to zní takže velmi to zajímavý, Maki. Jo, dobrý přirovnání bych řekla. Ale všichni se točíme na hlavě. Krása, vidíš tyhle ty dvě kachničky, ty jsou moje. No já nevím, kde já mám vůbec nějaký tyhle ty... Ne, že bych ti to chtěla zasednout na schvál. Nechci říkat, ale hned vypadá takhle na začátek... Vypadá to na vítězství. Jako hned na začátek... Počkej, já jsem si říkal, proč tam jenom jedna. Protože jsme dva? pojď. Ne, tam byly dvě, já tam ze mnou měl dvě, tak. Seš blíž. Maki, ne! A Maki krásně vítězí. To si děláš srandu, ne? Myslím si, že jsem ráda, že jsem zvítězila po hodně dlouhý době. Fakt po hodně dlouhý době, takže jsem za to ráda, že jsme to takhle krásně zvládli. Jinak řekla bych, že tady asi nic moc novýho ani není. Já si taky myslím, že ne, no. Maximálně v tom shopu můžeme se kouknout, jestli něco. Ek, koukdebe, židlíčky. No, předpokládám, že tam skoro nic moc nebude a Maki už dokonce zase zívá, jo? Tyjo, to už tady dlouho nebylo. No to bylo těma vedrama, no. No, maximálně jsou tady jako nějaký partikly. A nový jako takový židle bych řekl, že tam jsou za třeba 75 coinů, tam jsou, koukám. Dáme si srdíčka. Dobře. Tak jo, hrajem. Já si sednu, počkej, já si to chci dát do na sebe si to chci. Dej. Dala jsem a jsem srdíčková Maki. Dobře, hlava! Hlavu nemám. Ne! Sorry, hlavu nemám. Takže... Je nás aspoň teďko hodně, teďka konečně. Teďka je nás více, to je pravda, což je jako fajn, že jo? No, docela dost lidí se možná asi napojil, možná přes nás, ale těžko říct. A dvě holky, nebo jedna holka nehraje. Ne, nemám nikoho napojenýho na sebe. Já taky hold, ne. Všichni jsou ve škole, zlato. No jo, na to mě vůbec nenapadlo. Ale řekla bych, nebo co tak vím, tak od někoho už, tak už se moc neučíte, protože už máte uzavřený známky, takže snad budete mít krásný známky, kdyby ne, tak to vůbec nevadí, jsou to jenom známky. Přece jenom, že jo. Takže jako někdy prostě nějaký předmět vám nejde, takže vůbec z toho nic nedělejte, ale co jsem tak slyšela, takže už skoro nic neděláte právě a že koukáte třeba na filmy nebo tak, tak jako jo, je to krásný období bych řekla, ale nevím, třeba ten týden poslední nebo prostě jak jsou, že jo, už uzavřený ty známky, tak mi prostě přijde úplně zbytečný nebo zbytečná ta škola, že tam musíte chodit, když už vlastně nic neděláte, jo, maximálně. Jo, no. Uklízíte kytky, to jsme dělali vždycky my, že jsme uklízeli všechny kytky někam tyjo, do fyziky, jakože prostě jakoby z těch okapů, tam byly parapety, fakt obří parapety a na tom byly kytky, tak to jsme vždycky uklízeli do nějaký učebny a ještě jsme to měli vlastně daný na tácech před třídou, každá třída vlastně měla svoje táci a svoje kytky a pak jsme to odnášeli. Tak to jsme v nich neměli, ale fakt to znělo divně, jak Makina řekla, odnášeli jsme kytky do fyziky. What the fuck, jaký... Nebo to byla učebna chemie, já nevím, jo. Bylo to prostě tam někde, no, naštěstí to bylo na našem patře, takže jsme daleko nechodili, díky bohu, ale to jasně. Si pamatuju, tyjo, no, jinak fakt nic jsme taky nic neděli, fakt jenom koukali na filmy a proto mi to přijde úplně jako zbytečně trávený čas. Jo, je to pravda, ale třeba bych udělal i to, že třeba máš jen do 12. No jasný, třeba. Což my jsme třeba neměli, my jsme fakt měli do těch 4, že jo. Já myslím, že taky. Ale nebo možná my jsme chodili ven, to fakt nevím. Myslím, že jsme možná třeba šli i na výlet, nebo tak. A to bych kecala. Adam. Dobrý. Přijde mi, všimli jste si, že trošku trvá tý židli, když k ní jdete, jako aby si sednul? Jo, všiml jsem si toho, no.
Taky to možná asi má takový jako zpomalený bug, nevím, prostě. Tam minihra, no, taková. Teďko jsem tě viděl, jak se točíš na hlavě a najednou ne. Jo, občas se mi to stává, teďka jsem to viděla taky před chvílí. Jo, i mě, jo, když to odklikneš. Mhm, a to dřív taky nebylo. Dřív vlastně si furt něco dělal v podstatě. Jo, no. Divný. Ježím. Já mám to. Jo, máš to, ty jo. Máš plameny, jo. Ne. Ne, tak teďka ne. Tak já tam viděla, jo, tak to měl ten kluk, on jak k tobě totiž běžel, tak ono to vypadalo jako kdyby ty plameny byly tvoje. Měl mám nějaký ty světýlka taky jo, jako záře. Jo, to se mi nelíbí. Reflektory. Sorry, kdo to má, ale mně se to moc nelíbí. Já no. Zase nic nedělám. A tak já ani nevím, proč jsi to vlastně kupoval tehdy. Já že... nevím. Točíme se všichni? Až teď. Jo, jo. Až teďka. Tak ale jako to bude celkem zajímavý, jestli se tam dostaneme zase já a Maki. Běž na ten levej. Dobrý. Oh, dobrý. Chtěl si říct pravej ode mě. A pro mě je to levej, no. Dobře. Oh, bože. Tak. Pravá, levá, no ne, že by to Vendovi trošku dělalo někdy občas jako problém. Ale dobrý, no. Řeknu, vpravo jedu vlevo. Ale já dělám ramínka, jo, ty mám velice ráda. Jo, já taky, hele. Děláme ramínka. Teď uvidíme, kdo to dá, protože máme tady repete z minulého kola. Ano, ano, tyjo, takhle, byli jsme vůbec někdy takhle spolu jako ve finále. Jako po sobě? No. To asi ne. Ale spolu jsme byli snad párkrát, ne? Jo, to jo, ale jakože přímo po sobě takhle to ne, no. Říká teďka to jsou... je takový dlouhý. No, nervy. Chceš blíž? Ne, jak to? Dík jsem se toho dočkul dřív. Ne, já tam byla dřív. Prdlajs. Já tam byla dřív. Ale jako přičemž jako trošku nechápu, jak to teda jako... Jak to vlastně ti to snímá, když vlastně jsme tam šli oba dva jako na stejno. Ale nevím, ale za tuhletu výhru jsem získala 3 levely. Co? Jo. Dobře. Takže krása, druhej win za sebou, což se mi už dlouho nepovedlo, co si budeme v poslední době, když jsme to třeba točili, tak se mi vůbec jakoby nevedlo. No jasně. Jako vůbec. Takže teďka to je milé překvapení a zahřátí u srdíčka. Takže tak no. Aspoň někdy. Aspoň někdy, ano, no. Aspoň někdy. Ale uvidíme, jak to teďka bude další hra. Okej, okay. Jedná se méně. I nás 2, 4, 6 jenom, jo. Jenom 6, jo, tak to bude aspoň taky rychlý, což je jako fajn. Na této tý hře nebo na takovýchhle hrách je fajn, že to je rychlý. Takže tak, a no. Já co tady mám? Ramena. Já mám ramena. Já ramena nemám. A, ježiš ne, Raining Tacos. Ta hudba. Jo, jo, a není tato písnička taky někde? Hej, já nevím, myslím, že v tom... Já myslím v elevátoru. Jo, tam přesně. Tam je, že jo. Já jsem teďko chtěl říct, jestli to náhodou není v Epic Minigames. No, to nevím. Já ty Epic Minigames jsme taky hodně dlouho nehráli to už, jsme dlouho nehráli, tam jsou navíc jakoby nový. Já jsem to nějak hrála hned po tom nějakým nejnovějším updateu, nebo co byl, že jo, já nevím, jak dlouho je to, půl roku, 3 měsíce, nevím. A byly tam úplně jiný i jakoby nový minihry. A byl celkem dobrý, takže bychom to mohli taky někdy dát. To bychom si mohli zahrát, no. Mohli bychom si to zahrát. A nebo spíš zase streamek. To bychom taky mohli, ale úplně vidím, jak vede mě už do to nutí. A nebo spíš bych viděl, jak zas dopadne ten zvuk. Zvuk? No, jak tam většinou bývá ta ozvěna. Jo, proto většinou vlastně s Vendou jakoby už nestreamujeme spolu, což je jako škoda, no, ale co se dá dělat. Jo. Mě je zajímavý, že někdy to funguje a je to úplně bez problému a někdy zase, že prostě tam slyšíte to špatný, no. Jo. Nevadím. No, teď to nějak zvládnem. Jo, jo, jsme už 4 a budu se snažit samozřejmě zase vyhrát. Ne, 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 ne. Jo, jo, vidíte, takhle ty srdíčka, ty prostě mi, nevím, to je takový, jak to říct. No, co ti dávají? Nevím, co chci říct, jo, teda vím, co chci říct, ale nevím. Ne! Jo! Chtěla jsem říct, že jsou moje štěstí, jo, ale očividně ne. Tak to se mi líbí tohle teď. Tak nevadí, tak fandíme, fandíme teda Vendovi, no, aby se neřeklo. Cože? To máš říct úplně nadšeně, ne? Takhle bych řekla, že to by bylo jako dobrý, ale moc to není hezký. Tak Vendo, zatancuj pořádně, je to tvoje kolo. Já skáču. Takže vidím, takže si to užij a vyhraj. Teď by bylo strané, kdyby vypadnul. Ne, neříkej to ani. Onem, onem, do...
Já tě zabiju. Já tě zabiju, Makino. Vidíš, není to prostě štěstí, když nejsme spolu ve finále, tak prostě tam nebude nikdo. Makino! Ok, necháme je hezky vyhrát a dáme si poslední hru, aby jsme měli jakože dvě výhry a dvě prohry, tak uvidíme, jak se nám to povede. Krása, už tam začne za chvilku teda hra. Nevím, kdo z nich vyhrál, nějak jsem to šlo mimo mě. Já jsem na to taky nekoukal vůbec. Já taky ne, takže úplně takový to, ona už nehraje hra, nebo jako písnička a pak už to skončilo. Takový to, ať si to dohrajou. No, asi tak. Ale je vidět, že fakt trošku ta hra má problém s tím sednout do té židle. Teďka nás je poměrně dost. Dobře to dáme. Poměrně dost. Tady absolutně někdo oběžel úplně jako mimo. Nevadí. A opět jsem na hlavě. A Vendo, sedni si. Dobrý, jdu. Utíkej, ano, dobrý. Tady očividně se nikdo asi ani vůbec nezastavil, že jí to nezastavilo a furt se točila dokola. Tyjo, tak to je pech, to bych nechtěla asi zažít. Já skáču, protože já nemám nic jiného. Jo, tak to mám taky. Mně přijde třeba škoda, že si tady nemůžeš zvolit nějaký jiný tanečky. Třeba koupit za ty coiny. Jo, to by bylo taky dobrý. Nebo spíš škoda, že nepřidali vůbec jako doteď něco novýho. Jo, no. Prostě je celkem škoda, no. A já jsem se třeba koukal i na nějaký nový verze právě těch židliček. No. A prostě není nic novýho. Prostě žádný nový minihry, což mi bude přijde prostě strašně škoda, jo. Škoda, to je fakt, no. Ale dobrý. Jsme mezi top 5. Vypadá to nadějně. Opět. Čtyři jenom. Ano, teďka. Prej, holka, I'm so nervous. Vážně, je nervózní z toho. Cože? Ups. Teďka byla taková ta chvilka napětí. Mám něco říct, nemám něco říct. Sorry, Vendo. Bože. Nebo já tě pomstím. A teďka taky vypadnu. Prosím. Jdu doprostřed. Ty zmetku. Dobrý, vypadá to nadějně. Ty zmetku jeden. To zvládnem. Vendo, teďka mi musíš držet všechny čtyři palečky. Ale já mám jenom dva. Máš čtyři. Na noze jenom dva. No a nahoře máš taky dva. Já nedokážu takhle všechno. No prčic! Jo! Jaj, no tak vidíte, fakt nám to asi nepřeje, když tam prostě spolu nejsme. Nevadí. Já jsem ráda za ty dvě krásné výhry a tady bych to asi ukončila. Doufám, že se vám to líbilo. Bohužel no, třeba příště to bude lepší. My se uvidíme u dalšího videa, takže si mějte krásně a čus. Čus.